OK, takže čau to lidi, já jsem Garak, se zda vítám vás u Dalšvera a máme tu opět hru Bone Out from Boneville. A tentokrát budeme hrát tady takhle za tohohle bručouna a netuším, kam se dostaneme, protože jak jsem koukal na dílku té hry, tak to asi bude na 3 díly místo těch 2, jak jsem říkal, jelikož tohle by musel být hodinový díl. Oj, kručí mi v břichu. Sklapni žaludku. Tak, jinak já to natáčím hnedka v podstatě následující den, takže to ještě nevyšlo na YouTube, takže já doufám, že se vám to aspoň trošku líbí. Hele, hele, sklapni. Sklapni. Před hodinou jsem snědl ty... Hele, takže ještě než začneme, určitě pokud se vám video bude líbit, dejte like. Podle mě to taky takhle zajímavý. A co jsem si zjišťoval, tak tohle je vlastně první hra od Telltale, která, kde záleží na vašich rozhodnutích v úvozovkách a je to jejich první adventura, takže to je hustý. Tohle je vlastně předchůdce The Walking Dead. Tak jo, pokud se vám video bude líbit, zanechte like, můžete si pustit zvoneček, anebo se můžete připojit na můj Discord server, kde budou novinky o každém novém videu. Zatím tam nic moc na tom Discord serveru nemám, jenom vlastně to oznámení a budu rád, když se připojíte. No, my jdem teda na to, my jdem teda hrát. Předpokládám, že tenhle díl bude dlouhý. Přibližně půl hodinky, já se kouknu, kolik je hodin. Tak, já si myslím, že tohle bude přibližně půl hodinky a ten poslední díl taky bude půl hodinky až do konce, no, uvidíme, jak nám to vyjde. A my jdeme teda na to. Tak. O, krutý osude, proč si opustil svého nejmilovanějšího syna? Bože, lituji sám sebe. No jo, krucinál, najdu nějaké jídlo, spokojený? Tak jo, máme za úkol najít nějaké jídlo. Teďka předpokládám, že bude toto stejný jako předtím. Ou, oh, tady je ten Ted. Co ty k sakru seš? Jsem Tedův bratr. Tak Tedův bratr. Jsem veliká blecha. Vypadáš spíš jako obří oteklý list. Pokud si pamatujete z minulého dílu, tak on nám teďka vlastně nechce tenhle týpek uhnout z toho kmene. A pokud si dobře pamatuju, tak ten Ted, ta malá blecha, říkala, že když ho naštveš, tak prostě jde po všem po hlavě, takže my ho musíme naštvat, musíme na něj být nezrovna hodní. Tak, stojíš mi v cestě. Stojíš. A co? Ok, no. To je vážně sranda, že mi tu nějaká hmyzí hrouda blokuje cestu. Tvoje chování se mi nelíbí. Co je to s tebou, bedno? Sedíš si na uších? Co jsi to řekl? Neviděl jsi tady chlapíka jménem Fonbone? Koho? Mého bratrance, Fonbona. Fonbone. O tom jsem nikdy neslyšel. Tyjo, ty jména se mi pořád pletou. Tak máme tady Fonyho, Fonbona a teď nevím, jak se jmenuje tenhle. Fony je takový ten s tím Benjem. Pokud jste neviděl první díl, určitě na něj koukněte, byl to krásný cringe fest. To mě nepřekvapuje. To mě nepřekvapuje, že si o Fonbonovi neslyšel. Nevypadáš, že bys zrovna moc poslouchal. Hej, ty mluvko. V našem údolí nechceme výtržníky. A ty... Jo, no. Tak jo. Nejsi nic než přerostlá mšice. Nejsi nic než přerostlá mšice. A jde po nás lidi. Ty drzoune. Tak, nice. Oj. Do téhle Mississippi nestrčím ani prst. Já vím, že na druhé straně tamhle můžete vidět, pokud se nepletu, tak to by měl být strom s jablkama, takže tam se nějak musíme dostat, no. Ale tak ještě... Hej ty! Je u vás v rodině... Já se musím stoupnout sem. Ty drzoune. Tak. Bylo to dobrý? Stačilo to nebo ne? Nestačilo, jo. Já vím, že on musí do něčeho nabourat, nebo co to tam bylo. Ty rosole, všiml jsi, že ti jsou... Ty drzoune. A co s tím? Rychle tam musím doběhnout, ne? Ty... Tady jak se to dá vyřešit, hele? Hej ty! Kde sežru nějaké jídlo, to tady ještě zeptáme. Myslím, že na druhé straně řek... No jasný, rostou tam jabka.
Rád bych se naládoval těmi jablky. Dími z cesty. Přesně tak. Nad svém chováním, jasný. Podívej se, celé hodinu už jsem najedl. A co? A co, tyjo, kámo? Je to ztráta času. Je to ztráta. Tady jsem, ty placatá plastelino. Ale co s ním máme dělat, hele? Drzone. Oh, aha. Nice. Pokeboli dostal teď. Tedův brácha, pardon. Tam šice nemůže vyzrát na můj dokonalý intelekt. Lol. Tak jo, no. Kouknem na něj. A my konečně můžeme přejít teda tady ten most. Zajímá ještě, mě celkem... Ten kmen a já můžu... Přesně tak. Ještě mě celkem zajímá, jak se vypořádá s těma vačicema tam, s těma třema klukama, tyjo, jak chtějí hrát pořád na schovku. Takže to mě celkem zajímá. Hele, tak tady je nějaký jabko, takže se ho vemem. Hej, na tom strop. Nice. Tak jo, vemem si jabko. Tak, teď už bychom měli být najezený, takže už by to mělo být v pohodě. A koukám, že můžeme mít tady tudy pryč, tak se tam dám podívat, kam to vede. Tak, okej, okay. Teď jsme tady u toho draka, no. Tak tohle je taky zajímavá podívaná, tak co? Promluvíme se s ním, to by mohlo být vtipný. Jsem Fancible P. Bone, nejbohatší Bone. Fancible, aha. Asi si o mě už slyšel. Kde to sakra jsem? Tak, koukám, že nás drak má pěkně na háčku. Hej, přeřaď ten svůj dinosaurí mozek na vyšší rychlost, ne? Jsem snad v cirkuse, nebo co? Schválně se naštve a zabije nás, nebo zapálí. Schválně, jak má moc to... trpělivost. Hledám chlapíka jménem Phone Bone. Neviděl jsi ho? Nevíš... Umírám. Tak koukám, že nás ignoruje. Tak. Zkusíme všechny muzíš možnosti. Říkám. Proč se radši nezeptáš mě, panáčku? Ajajaj. Už se trošku ježil, lidi, viděli jste to? Tak jo. Čau blecho, čau tede. Asi jo. Trvalo by celé dny, než by moje sdělení dorazilo do mozku téhle kreatury. Co kdybychom ustoupili z dostřelu a já ti potom odpovím? Tak. Hledám chlápka jménem Phone Bone. Neviděl jsi ho? Bone? No jasně, že jo, viděl jsem ho. Viděl? Proč není někdo užitečnej? Tak jo. Tohle dobou by mohl být na farmě. Hned mě vezmi za Phone Bone. No, nevím jistě, kde se toulá, ale můžeme se zeptat babičky... Tak jo, fajn, tak jdeme. Jdeme se zeptat tý babičky. Jasný. Hlavně no, pryč odsuď. Jenom jsem tě chtěl varovat. Babička Ben má už svá léta. A asi se jí to je... Neměj starost, blecho. Neexistuje žena, která by odolala mému osobitému šarmu. Yikes, lol. Haha, osobitý šarm, nice. Tak jo. Tak jdeme. Hej, blecho. Kam kluci šel? Pokud jen tak šel tady tudy. A tady určitě budou ty vačičáci za chvilku. Tak už jsou jak tady je teďka. Je možné, že tady nemají žádnou pořádnou silnici. Koukám, že nemůžeme přeskočit, musíme se s ním promluvit, tak jdem na ně. Ahoj, Bone! Nemám čas na autogramiádu, děcka, spěchám. Pardon, pane, mysleli jsme, že jste někdo jiný. Mysleli jsme, že jsi Phone Bone. Nevypadám ani trochu jako Phone Bone. Hele, děcka, nemáte něco k jídlu? Ne. Ajajaj. Nemám čas na stupidní hry. Musím najít nějaké jídlo, jinak umřu hlady. No, maminka říkala, že něco roste u horkého pramene. No jasně, něco jako řetkvičky. Řetkvičky? Bleh. Děcka, neviděli jste tu hopsat takovou užvaněnou zelenou blechu? Myslíš teda?
Jasně, Ted tu byl. Kam zmizela ta stupidní blecha? No, mohli bychom ti to říct. Ale nejdřív si s námi musíš zahrát na schovku. Ajajaj, no tak jo no. Podívejte, prckové, neplýtvejte mým časem, jsem důležitý člověk. Kam šla ta blecha? Řekneme ti to, když si s námi zahraješ na schovku. Phonebone si s námi hra... Jo, no... Ajajaj, tak jdem hrát teda na schovku, no. Aha. Počkejte. Vypadá to, že nemůžeme odpovědět ano. Jo, bratranec? No jasně. Phonebone je náš kamarád. Hrál si s námi... Jo, hrál si s námi na schovku, jasný, tak jo. Když vám dám dolar, řeknete mi, kde kam Phonebone šel. Když vám dám dolar, řeknete mi, kam šel Phonebone? Co je to dolar? Děláte si oj, oj, oj. Ne, vůbec, co je to? Ach, to nic, asi se mi dělá špatně. Jak se zčervenal, vidíte to tady? Ty červený kroužky. Opravdu nemáte nic k jídlu? Co kdybyste mi pomohla nějaký... Co kdybyste zpátky k té jabloni a vyšplali nahoru? Ano, teda to je naše máma říkala, abychom zůstali... Jo, nesmíme nikam jít. Ajajaj, tak jo. Tak dost keců, řekněte mi, kam šel Phonebone. Ne, dokud jsi s námi... Pojďme si hrát na schovku. Tak jdem hrát na schovku. Ach, za... Jupi. Schováš se? Schovej se! No tak... Už te... Jedna, dva, tři... Říkej, přihořívá nebo samá voda? Tak jo, hele, přihořívá. Přihořívá. Kde je? Přihořívá. Přihořívá. Samá voda. Samá voda. Samá voda. Samá voda. Samá voda. Nevidím ho. Tak, super. Jeden náš našel, teď ještě ostatní. Koukám, že tady jsou teďka dva. Říkej, přihořívá nebo samá voda? Tak jo, samá voda. Samá voda. Nevidím ho. Já taky ne. Samá voda. Kde jsi, pane Bone? Můžete vidět, že jsou tady zajímavé mechaniky. To určitě. Tak jo, samá voda. Tak, přihořívá, pojď také mě. Ne, já ho chci najít. Hele, tak to uděláme takhle, ten vpravo, nejdřív ať nás najde. Samá voda. Možná potřebuje víc trénovat. Samá voda. Kde tak, je? Pojďte ke mně, pojďte ke mně. Hloupá telata. Ty hlášky jsou taky super. Tak jo. Přihořívá. Přihořívá. Samá voda. Samá voda. Nevidím ho. Tak, dobrý, našel nás je druhej. Teď už jenom tenhle poslední. Samá voda. Nevidím koukám, ho. Že ta samá voda je nejlepší, protože skáčou pospátku. Přihořívá, pojď. Přihořívá. Kde jsi, pane Bone? Samá voda už by měl být tady samá u mě. Samá voda. Jsem za těmi kameny u nice. Dáme si to ještě jednou. Hele, na to teď nemám čas. Fajn, zavři oči a počítej do desíti. Lol. Aha. Tohle dobrý, vy teď je ani nemůžete hledat, si myslím, nebo můžete, nevím. Ale nejvtipnější je, jako kdyte, co teď můžete udělat, prostě odejdete, necháte je tam schovaný a kašlete na ně. Ha, to je dobrý, lol. Tak jo, jsme u pramene, tady jsme, ou, tady jsme předtím potkali tu, to, Thorn. Proč prostě nespomalíš? Proč prostě nespomalíš? Sorry šéfe, zkusím kvůli tobě zpomalit, připraven? Jo, tak jdem. Jo, tak jdem. Pojď za mnou. Ahoj, babi. Ahoj, Tede, drahoušku. Kdo je tvůj přítel? Tenhle chlapík se s tebou chtěl setkat. Oh, vypadá jako milý mladý muž. Co pak si chtěl, drahoušku? Je tady Phonebone?
Phone Bone? Jo, poslal jsem ho předtím za Thorn. Myslel jsem, že už by se mu mohli dorazit. No, já se zrovna vrátila z města, tak nevím. Tak jo, nemáte nějaký kus žvance? Jo, máš hlad, drahoušku? Jasně, že mám hlad. Umírám hlady. Myslíte, že se tu jen tak motám a že do ním o jídlo pro nic za nic? No, možná by se v domě našlo něco k jídlu, pokud si tu večeři odpracuješ. Určitě jste ho tu někde schovala a chcete ho sníst. Kde je? Jestli tu je, tak o něm nevím. Jajks. Prokoukl jsem vaši lacinou lež, madam. Požaduji, abyste okamžitě přivedla mého bratrance. Už toho mám dost. Tedy, drahoušku, myslím, že bys měla radši jít. Naplácám tomu nevychovanému mrňousovi pěkných pár na zadek. Jistě, madam, uvidíme se, kámo. Ajajaj, lidi dostaneme. Takže Izmael hledá loď, kde by se mohl zapsat mezi posádku, ano? A uslyší řeči o tomhle tajemném kapitánovi, ale... Foundbone, zachraň mě! Tahle šílená stará baba mě chce zabít! Pro pána krále, co se to tu děje? Dobrý den, madam. Říká se jim Bounové babičko. Promiň, drahoušku, ale tady zůstat nemůžou. Ale... Žádné ale. Nechci, aby mi kolem domu pobíhali zvířecí mazlíčci. Babi, to nejsou zvířecí mazlíčci. Můžeš je podojit? Jestli ne, tak jsou to zvířecí mazlíčci. Tak dost, já odtud padám. Babi! Přestaň, Founy. Kde je Smiley? To mě taky celkem zajímalo, kde je Smiley. Thorn si myslí, že babička Ben nám může pomoct dostat se zpátky do Bowneville. Pomoc! Pomoc! Vymáčkli bratrancův mozek jako citron. Jsi asi přišel o rozum, co? Ty jsi ho neviděl od chvíle, co jsme se rozdělili? Víš, kdy jsem tu gumovou kebuli viděl naposled? Když hulákal, jak bylo fajn, když nám ten hmyz drtil žebra. Bože, doufám, že je Smiley v pořádku. Tak jo. Myslíš, že by ses dokázal chovat pár dní normálně? No jo, pořád. O mě si nedělej starosti. Ale až budeme rozsekaný na kousíčky a pohřbený v kůlně na dříví, tak si nestěžuj. Slibuješ, že nás nedostaneš do žádných potíží? Ježiši, chceš to stát písemně? Máš kousek papíru? Přestaň pracovat nad papírama. A radši hej, mě jsou... představ své pěkné přítelky. Oh. To jsou Founy, to je Thorn, Thorn, Founy. Tak, co si dělala s mým bratrancem? Padli jste si do oka, nebo co? Founy! Takže ne. No ovšem, co si vyváděl? Nudilí k smrti kecama o Moby Dickovi? Tak, chlapci, můžete tu zůstat, jestli chcete, ale budete muset spát ve stodole. A před večeří dostanete nějakou práci. Rádi pomůžeme, madam. Přišli jsme z města zvaného Bowneville, madam. Thorn říká, že byste nám mohla pomoci najít cestu zpátky. No, o Bowneville jsem nikdy neslyšela, ale chystá se jarní trh v Berlhavenu a tam přicházejí lidé odevšad. Možná vám tam někdo poradí. A kudy se jde do Berlhavenu? Není to daleko. Ráno se vracím do města. Jestli mi ty a tvůj přítel pomůžete s nějakou prací, můžete se tu najíst a vyspat a do města půjdeme spolu. Díky, hey, to madam, jako rádi vám pomůžeme. Tak dobře. Founy Bone, ty zajdeš k horkému prameni a vytáhneš pár řepkviček na večeři. Potom dojdeš k vodopádu a natrháš pár jablek. U domu je zkratka. Founy Bone, ty a Thorn uvaříte brambory, nasekáte dříví na oheň a donesete do domu dvě vědra vody. Počkat. Proč se mám vracet do toho blbýho lesa a Fawn zůstane tady na farmě? Chceš se dneska najíst? No jo, no. Dobře, děti, s chutí do toho. Nejdřív donesu tu vodu. Dobře, Fawn Bone, uvidíme se u studny. Tak jo, jdem makat, lidi. Já teda nevím, jak dlouho natáčím, myslím si, že moc dlouho to není, ale nasekáme dříví, vodu. Uděláš pro mě něco? Nezmiňuj se babičce o tom tvém kamarádovi Drakovi. Proč ne? Jasný, no.
Asi si to pak ukončíme, i když mi se zdá, že se teď natáčím strašnou chvilku, ale já si myslím, že pak je rychle konec a já jsem to chtěl rozdělat na ty tři díly. Věříš přece na krysí obludy, tak proč ne na draky? Věříš přece na krysí obludy, tak proč ne na draky? Každý věří na krysí obludy. Co pak tam u vás v Bonville žijí draci? Ne, a nemáme tam ani uslintané krysí příšery s obrovskou tlamou. Phonebone, to už jsme probrali nejméně stokrát. Víš, co by mě zajímalo, Phonebone? Proč jste ty a tvoji bratranci odešli z Bonville? No, Phony musel z města utéct. Smiley a já jsme mu pomáhali zmizet. A co provedl? Hoj. Rozhodl se kandidovat na starostu. Honili ho kvůli kandidatuře na starostu? V Bonville může na starostu kandidovat každý, i Phony. Chtěl vydat oficiální ohlášení a udělat z toho společenskou událost. Tak se rozhodl uspořádat piknik. Pokračuj. Tak tohle bude hodně vtipný, já si to teda nepamatuji, nevím, co řekne. Phonyho piknik se konal na březích řeky Rolling Bone. Je tam opravdu krásně a spousta místa pro každého človíčka z města. Což je dobře, protože se sešlo celé město do posledního živáčka. To vypadá, že Phony je v Boneville opravdu populární. No, Phony zrovna moc populární není, ale slíbil každému jídlo zdarma a navíc bylo tehdy tak krásně. Hrála tam kapela z požární zbrojnice a všem lidem se rozdávala spousta koláčů ze sušených švestek. Ze sušených švestek? Znáš Phonyho. Uzavřel výhodný obchod u obchodníka se sušenými švestkami. Oh, chápu. No, a v tom parku stojí socha zakladatele Boneville, velkého Johnsona Bona. Phony si usmyslel, že celou akci uspořádá před tou sochou. Nechal vyrobit obří 15-metrový balon se svou podobiznou a přivázal ho ke starému velkému Johnsonovi. Fíha. Zatím šlo všechno jako po másle, jenže pak si vzal slovo Phony a ohlásil svou kandidaturu na starostu Boneville. A potom? Pokračuj, co se stalo? Prudký závan větru foukajícího od řeky ten balon uvolnil. Socha se svezla z podstavce a visela uvázaná pod balónem. A pak se ten obrovský nafukovací Phony Bone začal pohybovat přímo proti lidem. A je. No hrůza, paní Crab Bone spanikařila jako první. Začala křičet a než jsme Smiley a já ten balon vyfoukli, zahnalo ji to rovnou do řeky. Lidi na to zírali jako spadlí z višně. Stáli tam jak zcepenělí, ve tvářích výraz naprostého zděšení. A potom Phonyho vyhnali z města? A potom zaúřadovali ty zkažené sušené švestky. Tolik věcí, joj. To by bylo vtipný, hej, kdybyste to viděli, zažili. Ale já jednoho viděl. Má bratku a cigáru. Jo, to jak tomu drakovi ještě. A nevymýšlíš si trochu? Draci existují jen v pohádkách. Napadlo mě, že přesně tohle chce, aby si smyslela. On nechce, abys věděla, že existuje. No, vlastně jsem chtěl, aby si myslela, že jsi cvok. Ha, lol, tak dobrý. Hej, draku! Ano, tak co? Co? Tak. Ty mě sleduješ? Ty mě sleduješ? Proč bych to dělal? Přesně, to bych rád věděl. Už tě napadlo, že to ty možná sleduješ mě? Kámo, nějakej five head. Úplně Inception. Pomůžeš mi vrátit se domů? Co potřebuješ? Nevíš, co mám dělat, aby mě Thorn měla radši? Nevím, jestli jsem ten pravý, kdo by ti měl udílet rady o romantice. Přece máš nějaký nápad, jak to zařídit, aby mě měla Thorn ráda? No, v takových případech zabírá takový ten obvyklý rituál kytky, čokoláda. Nebo prostě zkus být sám sebou. Tak. Ty toho o dívkách moc nevíš, co? Zajímalo by mě, co ví. Drak. Neměj strach. Mně se líbí, jak je úplně pořád prostě v pohodě. No, úplně chill. Stejně asi žádnou pomoc nepotřebuju. Víš, kde mě. Tak jo. Ještě si promluvím teda s tím drakem, jestli si máme co říct. Helena Vrnu, proč mě všude sleduješ? Když budeš potřebovat mou pomoc, víš, kde mě najdeš. Jasný. Můžeš mi vrátit se domů? Co potřebuješ?
Tak, a ještě tam byla jedna odpověď, já jsem si teda nestihl přečíst, co bylo úplně to první. Toň, pojď sem rychle, je tu drak. Toň, pojď sem rychle, je tu drak! Co je? No, to nic. Fajn. Aj, tak jo. No nic, hele. Tak jo. Vemem vědro. Hej, v tom vědru je díra. Takhle žádnou. Tak jo, a co musíme udělat teda? Tady musíme asi něco sebrat v okolí. Tak čupek tady máme, musíme tady něco najít určitě. My máme nasekat potom ještě dříví. Tak se kouknem. Určitě je tam ta sekera pevně za... Zkusíme ji vytáhnout. Ahoj. Thorn. Fajn. Já nasekám dříví a ty doděláš brambory. Co je to za nápady? Potřebujeme tu vodu, ne? V kraji, odkud pocházím, to máme naopak. Sekání dříví je mužská práce. A jelikož jsem muž, udělám mužskou práci já. Fajn. Fajn. Tak jo, no teď to nenasekám, protože jsem vysoký. Já nejsem ani vysoký, jak ta sekera, to jo. Takhle vypadá ta mužská práce. Jenom se rozcvičuju. Věnuj se bramborám, jo? Hej, Bohne, co to tu vyvádíš? Věnuj se bramborám, jo. Hele, jsi zlato, jsem rád, že jsi mi pověděl Tede, o Thorn. Tede, jsi zlato. Jsem tak rád, že jsi mi pověděl o Thorn. No jasně, pomůže ti dostat se domů? Chci nasekat dříví, ale ta sek... No to vidím, nechceš pomoct? Jasně teda, ty jo, pomož. Já budu rád. Myslím, že vím, kdo by ti mohl pomoct. Schutí do toho, chlapi. Termiky? Ty vole. Rád jsem ti pomohl. Ale... Ještě se potkáme, Boune? Aj. Tak se vám pírko, nebo jak se tomu říká. Topůrko. Tohle asi. Je asi to poleno, které mám... Tak jo. Takže máme tady úkoly. Máme udělat vědro, nasekat dříví, máme půrko. Co s tím vším? Tady jít nikam asi nemůžeme, koukám. Nebo? No, tady nás to nikam nepustí. Můžeme se kouknout na sud s bramborama. Já si tu hru, když tak radši uložím. Promiňte, babičko Ben, vadilo by vám, kdybych si vzal jednu kukuřici? Ani ne, hlavně si dneska schuť. Jasný. Ty, já vůbec nevím teda, co bychom s tím mohli udělat s kukuřicí a tak, ale tady byl určitě to nějaký plán. To je sud, kámo, díky za to, že jsi mi to řekl. Možná je jsou mísy. Kvůli dešťové... Jo, jasný. Tak jo. Já se teda promluvím teďka s tou babičkou. Promiňte? Co se děje? Fony a já hledáme našeho třetího bratrance, madam. To nemůžu sloužit. Ale jestli ten váš příbuzný bloudí někde v údolí... Určitě se ukáže na jarním trhu. Co je ten jarní trh? Co je to ten jarní? Je to každoročně velká, místní událost, lidé sem přijali z celého údolí. Jasný. Tak já vrátím se do práce. Na povídání bude dost času při večeři, jasný. Jak tak na to? Jak co tam řekl? Koukám, budu muset to vědro Jinak tu vodu nepřinesu, no jasný. Ale jak to můžeme opravit, hele, ledičky. Když tady tam kukuřici na to vědro. Není to špatný nápad, ale ten klas je moc velký. Aj, funguje to takhle. Aha, já myslím, že bych to prosek. A můžu to použít takhle? Co pak vypadám jako... Kazi svět. Aj. Tak jo. Já bych tam možná mohl hodit to od těch doutníků. Co teď budu dělat? Tak co? Raději bych to nedělal. Haha, nevím, jak bych to teda s tou kukuřicí vymyslel. Hele, tak jo, tohle jsme sem hodili, můžu to vzít znova, nebo ne? Že to... Tohle bude k ničemu, ok, takže to tam necháme. Dobrá. Já zkusím tam hodit ten doutník do toho, ale to by se rozmočilo podle mě, takže to nedává moc smysl. Nebo? Není to dost velké, tím díru neucpu. Je to nechutné, no jasný, jo. Myslí trochu. No co je vůbec tahle knížka? Mě zajímalo. Kdyby na něm nebyla ta zrna, no jasný. T-
Tak, tohle ne. Tak jo. Můžeme tu kukuřici sníst? Zkusíme jí dát babičce, řekne nám něco. Vsadím. Ty jo. Tak jo, zkusíme se tady ještě porozlínout, jestli tady něco je. Koukám, že tudy cesta nevede, dobrá. Tak jo. Myslím, že... Asi je na čase... Určitě přijde... Asi je na čase... Oj, teď mě to napadlo, my bychom tu kukuřici mohli dát tady na tu sekeru, jestli to bude fungovat. Sadím se, že zna... Aj, tak ne, no. Raději bych to... No nic, hele lidi, já si myslím, že bychom se tady mohli ukončit, koukám, že už to bude přibližně půl hoďky. A příště se teda doděláme, protože co si pamatuju, tak už nás tam moc nečeká, my teda tady nasekáme dříví to vědro a pak už se jenom promluvíme při té večeři a je vlastně konec hry, takže tak no, ona, ta hra má teda druhý pokračování, který není v češtině, takže nevím, jestli ho budeme hrát a popravdě nevím, jestli se to dá vůbec někde stáhnout. No, já vám teda každopádně děkuji, že jste zkoukali, uložíme se to tady ještě jednou. Tak jo, mějte se krásně a čus.